Jaký váleček hlupatej. Pro mě to je jako, když dáváš dítě do nový školy. Původně jsme tady možná mohli i bydlet. Vůbec nevím, kde jsme. Je to nádherný. Je to absolutně nádherný. Tak, vítejte u dnešních NYC. A dneska nám prostě nejde natočit úvod. Aneška se špatně nastavuje, blbou mikinu si vzala. Brooklyn do toho začal. Aneš, koukej, děláš estetický záběr auto. No haleluja, protože představ si, že bys tím mohl k Kadeřníkovi. Lidi tady stojí, koukají na nás prostě. No, takže tak vítejte u dnešních NYC Diaries. A dneska? Jdeme nechat ostříhat bručů, konečně. Už začíná být docela hezky dneska, bude asi takových 15-16 stupňů, ale bručově prostě už začíná být fakt vedro v tom kožichu. Dokonce jsme našli i dobrý místo, teda nevím, jak to bude jako ve finále, ale na doporučení tady u nás v Brooklynu. Původně jsem si myslel, že budeme muset na Manhattan. Spoustu pejskařů kolem nás, tak říkalo, že... Já jdu pomalej teda. Ještě zase odbočím. Ježiši, koukej na tu taky třešničku. To ADHD, pomoc. To je nádhera. My už to máme oba to ADHD, to je konec. Koukej na sebe. To je pár romantika toho. Já nevím, jestli to dneska půjde. Dneska to bude těžký. My jsme dostali doporučení tady na to místo, protože by to mělo být levnější. Tak uvidíme, kolik to bude stát a jak tam bude dlouho, jak to bude zvládat. No. Jseš ready? Děláme nějaký ilustráky Brooklyna, ne? Před a po. Jaký váleček hlupatej. No už je mu vedro. Tak a sem jde Bruča. Brooklyn Spacpa. Tak jdeme. Vidíte, já už se zlepšuju. Sídám častějc. Tak jsme odvedli Brooklyna. Ne. Musel, jaký vytáhneš brýle, motiv, to máš ty originální Ray-Bany. Ale já doufám, že mě zase nebudeš šikanovat, jo? Ne, nebudu. Jsou tak ošklivý brýle. Yes. Já vím, že teď budete lidi psát, jakože jsou krásný. Já vždycky dostávám takovou hroznou bídu. Ne, jakože klasický Ray-Bany se mi líbí, ale prostě Mára mám prostě v oblivě tyhle letečáky. A ty... Tohle jsou klasický Ray-Bany. Tohle? Pilotní brýle. Ale jo, sluší ti to, tak to by sluší všechno, jenom ty brýle nejsou můj si. Proč se mi směš? Nepromiň, jsou hezký, sluší ti. Pojď, no právě mě vůbec, mě tyhle brýle nikdy neslušely, koukejte. Ty slušej, nevím, co děláš. Ne, nikdy ne, ale ty jo, mají dobrý ten, takový ten filtr. Nekecej, třeba proto je právě používám. Jo, jsou dobrý. Park. The car. In the darkest. Park of the yard. Já už se ty tvý tyhle ty říkanky pamatuju na zpaměť normálně. Nebudu hát, když jsme dávali bruču tam, tak uvnitř. Prostě mě zarazilo, že je jenom recepce a tam je neprůhledný sklo. Takže oni na tebe vidí, ale ty na ně dovnitř nevidíš. A jenom slyšíš ty zvuky těch fénů. A žádné jako štěkot nic, to Bruča teda vždycky hřve u toho česání. Bylo mi to... Tebe taky, kdyby utahal někdo klupy na nohou, tak taky... No jo, to by bolelo. Tak by bylo trošku nepříjemný ho tam takhle úplně nechávat, takže... Já bylo doufám, nepříjemný, že to... Ani, dělala si úplný drama, jako. Nedělala. Já jsem se tam ještě musel vracet a já mu říkám... You giving him pills to sleep. Ne, já jsem prostě si chtěla být jenom jistá, že jim nedávají nic na uspání. Chtěla jsem se, můžu doříct jednu myšlenku. A ona mě jako, ale tak pro klid tvý duše jsem šel. Jenom je to takový nezvyk, je to prostě, že v Praze jsme chodili furt jenom k Jitušce, která prostě byla zvyklá na Brooklyn a Brooklyn byl zvyklý na ní, vždycky ho krásně ostříhala. A tady vlastně úplně na jiném kontinentu jde na stříhání, kdy nevím, jestli to probíhá stejně. Já jsem to říkala Márově, to je, pro mě to je jako, když dáváš dítě do nové školy a úplně to prožíváš, takže jsem byla z toho trošku nervózní, aby to bylo všechno v pohodě, ale teď jsem trošku klidnější, nejklidnější budu, až ho budu mít v rukou a uvidím, jak je ostříhaný, že nemá na sobě žádný, že není pořezaný a potom už budeme sem chodit pravidelně a už to bude úplně něčem jiném.
ráno. Aby jsme byli víc v klidu, tak jsem se rozhodla, že tě... Máro, teče... Zase ty vole. Koukej, to mlače, to prostě... máš zelenou mikinu. A je. Pak blinknutí trošku. Jo, no. Já jsem říkala, že na to, aby jsme se uklidnili, tak jsem vymyslela, že bychom šli do botanické zahrady. Jo, to je super. Pojďme. Tam pravou určitě. Tak jo. Ukážeme vám brooklynskou botanickou zahrádku. Teďkon. Je to úplně neuvěřitelný, protože my jsme se ocitli na místě, kde jsme se byli podívat na byt. Původně jsme tady možná mohli i bydlet. Mně se to hodně líbilo, tobě se to moc nelíbilo, si pamatuju, ale mně se to líbilo hodně, protože to bylo úplně nový. Líbilo se mi, že to je u parku a úplně teď jsme vystoupili a já říkám, že to je ta budova, kde jsme mohli bydlet přímo před náma. A my jsme málem bydleli tam, jak jsou takhle ty okna. Tak tam jsme málem měli byteček. Má nádherně výhled právě na tu botanickou zahradu, která je hned tady. Jo, a já si pamatuju, že jsme řešili to, že sice vidíš na park, ale ty vlastně do toho parku, než se dostaneš s brůčou, tak musíš jakoby obejít tu botanickou zahradu a jít jakoby tam. A pak se mi nelíbil tady tenhle ten stožár se mi nelíbil. No, mně se hlavně nelíbí vůbec ta areá, nemá to tady jako dobrý vibe a řekl, že to tady nebude tak bezpečný, i jak vidíš, co za lidi tady projíždí v autě, jak víš co, a jsou tady vše ty fast foody. Tady je to o tom, že buď prostě máš levnější nájem, ale má to přesně tu nevýhodu, že tady je to mnohem dál od Manhattanu. Takový ten social life je tady trošičku jiný. Prostě všechno má svý pro a proti, takže sice to je tady levnější, ale ten park je super. Ale furt si asi stojím za tím, proč jsme to nevzali, veď, Mari? Jo, to určitě, no. Právě jsme vstoupili do botanické zahrady tady v Brooklynu. Je to brooklynská botanická zahrada v Prospect Parku. Jinak Prospect Park je strašně obří park tady. A já jsem sem chtěla kvůli hlavní jedné věci, a to je to, že by měli ještě pořád snad, doufám, kvíst právě třešňový stromy. Měl by tady být třešňový sad. A jo, a ještě je tady japonský kopeček, se to jmenuje, Japan Hill. A to vypadalo taky hrozně hezky na fotkách, takže tam se chci taky podívat. Nebudu si tady asi nalhávat, že to projdeme celý. Myslím si, že celý to asi neprojdeme, tak ale to aspoň čas, doufám, že jo. Ticket nás stal na osobu, to je $22, dohromady jsme platili 44. Což je docela dost, jakoby. Čekal, že to bude levnější, jako. Je to docela dost, ale vím, že pokud jede někdo jako turista, tak jsou New York Passes. Myslím si, že tam bude i ta botanická jako součástí toho pasu, že to můžeš mít levnější určitě, no. Tady můžeš vidět mapu celý té botanické zahrady. A teď kde jsme? A tady, když projdeme, Ježíši Maria, my jsme vešli tady tudy a tady ještě druhý vchod tady tudy a možná jsme měli vejít tímhle s tím, protože teď vidím, že tady je Cherry Esplanade, nevím, jestli to říkám dobře, ale předpokládám, že tady budou ty cherry blossoms a tady je ten japonský hill a ono je to všechno víc na té levé straně, takže se asi hodně projdem. Jo? Klidu, no. Tak jo, tak jdeme. Tak uvidíme. Jdeme. Když tak zavoláme Uber. Tak tohle je tak strašně rozstavený, on tam zrovna teď někdo sedí uvnitř, ale takhle ten domeček. Ty tulipány. Tak tohle je úplně neuvěřitelný. Oni tady mají napsaný, že děti od 2 let do 13 se můžou zapsat na kroužek. Oni tady sázejí svoje ovoce, zeleninu a kytičky. To mi přijde úplně bomba. To je prostě skvělý. Myslím si, že tady to je úplně odpověď pro ty z vás, co jste psali, jako jestli tady je furt jenom samý beton, tak tady asi vidíš, že není, tady jenom samý beton. A ještě jako, že tady můžou děti takhle prostě si sázet kytičky, ovoce, to jim přijde úplně skvělý. Kuk, jak to vypadá. Nádherný to tady, je fakt krásný. Jako vlezeš sem a dejte na tebe absolutní pohoda a klid, jo. Jsem jistý, že chci spát. Jako ve městě se děti moc jako asi nesetkají jako s tím, že by třeba něco sázali nebo tak. Takže to je hezký to propojení s tou přírodou. Třeba pro mě, když jsem byl malej, tak jsem babičce pomáhal na zahrádce, že jo. Jsme furt něco a nesnášel jsem sbírat okurky a zalejvat rajčata a
A teď jaký máme na to vzpomínky, no, viď? Jasný, no. A že jsme to vůbec jako zažili, že to je skvělý, protože... To je skvělý. Celý svět se mění, chápeš? Koukej, tady jsme uprostřed jezírka. Hele, narcisky už odkvetly. To bude krásný. Když se řekne New York, viď, tak jak si člověk představí jenom to město. Ale zároveň je to i tohle. Jako sice to je botanická zahrada, ale potom vylezeš a vlastně ten Prospect Park nevypadá nějak moc jako jinak, jo. Sice tady je o hodně kytiček navíc, ale vypadá to stejně krásně a je to strašně moc zeleně takhle jako v New Yorku. No, takže když si chceš vyvětrat hlavu, tak tady tu přírodu máš, když chceš. Hele jo, je vůbec nevdezma. To bude tohle. Konzervatory, to je jako konzervatoř. Stupí do Aleška. Ale... Tam mají konzervy? To vypadá jako palmy uvnitř, tam budou mít ropy, že jo, jak tam mají ten skleník. Jo, tak to chci vidět. To tak to se jdeme podívat, to je jasný. Hele, Tropical Collection, Dessert Collection. Tak jdeme na kaktusy nejdřív. Proč když jsme vešli, tak to zasmrdělo jako opičky. Jako když jdeš, tady je vedro. To jsou podle mě tropy, to je jasný, to úplně cítíš to vlhko ve vzduchu a měla by na nich růst guava. Mimochodem, guava je jedna z našich jako nejoblíbenějších příchutí pro svých nápojích, tak bychom měli vědět. Příchuť, ale víš co. Kasava, papája. Třeba nevím, co je tohle jako. Já ani nevím, co je třeba tohle. Jo, tamarind je to, co jsme viděli v tom obchodě a já jsem se tě ptala, ježiš, co to je, to vypadá jako velký doutník. To je ten, ale tohle je ten chlebovník, ne? Jak strašně smrdí. Myslíš? Tohle pulled apple. Víš, to je vedro. A banány. Ale a to je kakao. Ty vogo. Ježiš, to je jako aquatic house. Tak tady je ještě větší. To ještě větší vedro, než bylo tam. To jsme zaplatili, jo, mámo. Jdeš a první máš zodpovězenou otázku, proč je tady takové vlhko. A máš tady odpověď. Deep pool. Orchideje. Koukně se nahoru. Už ty zavěšený kytky. To je wow, to je úžasný. Tak tohle je neuvěřitelný. Tenhle strom je teda neuvěřitelný. Já jsem v životě neviděl. Tahle kytka, obrovská, tam zatím můžeš vidět lidi, jak jsou malinkatý, tak ta je zavěšená ve vzduchu a drží jenom na takovém malém lanku, to je úplně neuvěřitelné. Přijdeme, že máme maličko zamlženou kameru z toho, jak je tady vlhko, je to dost možný, a jenom jsem chtěla říct, že jsem absolutně nečekala, že budu takhle unešená prostě z kytiček. Se musíme určitě vzít tvojí i mojí mamku, až přiletěj, protože to je nádherný. Absolutně jsem nečekala, že budu takhle nadšená z toho. Příroda je fascinující. Úplně fascinující a ještě další poznámka. Já jsem se strašně rozčilovala, že jsem se nestihla namalovat. Teď jsem upřímně ráda, že jsem se nalíčila, protože tady v této vlhkosti, kde se mi ten make-up úplně roztekl. Tady tohle to jsou masožravky. Hele, a i tady tyhle ty... Dlouhý liánky, to jsou masožravky, oni chytají hmyz, pokud se nemýlím, a vždycky to jakoby zandají tím listem nahoře, že jo? No a určitě, ale je to vždycky jako, je to hrozně pomalý, že jo? Jo, jo, jo. Tak jako pardon, ten mech, je to hebký? Musíš to zkusit. To je nádherný, já si myslím, že se tady na to nesmí šahat, ale... Ježiši Mary. Tamhle viděla si rozkvětlý lakníny. Ježiš, ty jsou krásný. To je level ultimate boss. To jo, koukej. Wow, jak je obrovská. Co všechno s náma nezažijete? To teda. Marie, tak to snad ne. Co? My jdeme do
bonsai muzea a já jsem si vždycky jako malá i přála mít vlastní bonsai. A včera mi přišla ta bonsai Lego. Já bych hrozně chtěla živou a tohle já umřu, to jsou prostě obrovský jako bez stromy v miniaturní variantě, chápeš to? Tady jsou první stromečky a koukněte, jak je velký, jako jo, oproti mojí ruce. Myslíš si, že tohle je ona přímo? Tohle je přímo ona. Takže tahle se jmenuje Syringa. Teďkon jsem úplně v šoku, protože přísahám bohu, že tohle je ten kanadský javůrek, který my máme v písnici u mamky na zahradě. A vždycky je absolutně nádherný na podzim, je takhle červený, má úplně totálně červený listy, pak opadá. A tady je v mini verzi, bonsai verzi. Tak tohle je úplně neuvěřitelné. To je nádherný. Tenhle taky nádherný. Tak jak se ti líbily bonsai? Hezký, moc ty byly krásný, veď. My jsme teda vynechali teďkon ty pavilony, ten tu poušť a to tropické, aby jsme stihli, než nám napíšou s Brůčou, veď. Jo, je jsme si to prošli ještě. Hodně lidí. Teď je tady třeba strašně lidí kolem toho bazénu. Ale koukejte na ty tulipány tady. Wow. Těch je, co? No těch je. Barvy, to je prostě... A ta vůně. Krásný. Právě jsme došli tady k tomu japonskému kopečku, vršku. A vypadá to nádherně tamhle ještě. Tam bych se chtěla dostat, půjdeme z druhé strany. Nádherný. Tak jdem. A je tady hodně lidí teda tady. Hele, ryba, zrovna. Ne, tam je ryba, koukej. Ne, ryba, a jo, je tam ryba. Tamhle je ryba, vidíte ji? Vidíš dvířka, hned tam lezem. No jasně, že jo. Co tady je? Já to chci vidět. Ježiši, to je kášný. Zase ten javor, vidíš? Tady ho mají normálně jako píchu vystavený a my ho máme na zahradě v písnici. No jo. Mamko, jestli se koukáš na video, tak tohle je tady v botanické zahradě. Náš javůrek kanadský. Vypadám, že za těch 20 minut normálně ze země stál tady důchodce. Procházím se a přemýšlím nad životem. S ručičkama za zády? Jo. To je právě fialový obláčky. To je tak krásný. Tak tady, třeba tahle část je mnohem jako příjemnější, protože všichni jsou naproti. Vidíš to? Ty už to vidíš, ještě to, vy to ještě nevidíte, ale my jsme to viděli. A my se pak chytli tu sezónu. Cherry blossom se rozkvětlí třeště. Celý sád, koukejte na to. To nejde natočit, jak je to krásný, to nejde. Já bych si přála mít obrovský sád pro sebe. Takhle střešněma. Tady poslyším jenom, co bys mi přála, tak si vyber, co chceš. Já bych si to tak přála, koukej, jak je to krásný. Všichni užívají tady, ne? To je nádherný. Ani, ty jsi vzala tu růžovou mikinu on purpose. Jo. Tak je tam třešnička na tom vzadu taky, že jo? Ty máš tam ten batoh, jo? Jo, máš pravdu. Tak co na to říkáš? Nádherný.
A řekli, já ani se mi nechce mluvit z toho. Já jsem strašně ráda, že jsme to hlavně stihli tu sezónu. Víš, protože ono to pak odkvete a už to nebude. To ti až oči přecházejí z toho. A vlastně mi ani jako nevadí ty lidi, je tady jako hodně lidí. Ale jak je tady jako hodně prostoru, to mi to přijde v pohodě. Jako cítíš se, že jsi přišel za tím stejným, co přišel všichni ostatní? Jo. Za přírodou a za klidem, trošku jako vypadnout z toho města. A musím říct, že teda krása, jako moc se mi tady líbí. Mně taky. Určitě to doporučuji jako na výlet. No 100%. Ale myslím si, že to bude tak prostě, klidně to může být i tady na celý den. Když se chceš podívat na všechny ty kytičky, tak to bude na celý den. My jsme se právě bavili, že jsme to skipli, aby jsme tady viděli právě tohle. Ale neviděli jsme bylinky, pak jsi tam našel nějakou část, kde můžeš šáhat na ty kytičky. No, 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 no. Takže doopravdy je to na celý den, když sem budete chtít jít, ale jo. Doporučuji a myslím si, že taková jaro úplně ideální. A třeba za měsíc už to tady nemusí být vůbec rozkvětlý, víš? Je to nádherný, je to absolutně nádherný. A Jirek, tyjo, děkujeme, že teda tady sám jako sledujete. V posledních dnech mi to připadá jako, že vás je hrozně moc najednou a díky, že jste takovou součástí našeho života. A jsme rádi, že vás baví vlastně i takhle obyčejný vlogy z našich obyčejných dnů. A nás to baví taky samozřejmě. Baví. Je to super. Paní, teď ježiš, ale bude roztopila. Můžu jít natočit, nebo ne? Koukejte. Ale ještě to budeme opakovat. S tím šátkem, jak se fotí, to je úplně úžasný. Ta se to úplně užívá tady. Asi někam poletí. Hele, a zpátky ještě, co jsem říkal, že jsem se koukal vlastně 4 měsíce, co jsme jako vydávali videa, tak jako kolik jsme toho zažili. Je to práce svým způsobem, ale na druhou stranu je to jako super život, který prostě tady můžeme žít a hrozně si toho jako vážíme, no. Pro mě, já tady teď nezvládám jakoby se orientovat, na jakou stranu mám točit s tou kamerou a nějak jsem tam dělala furt tohle. Já se furt učím s tou kamerou, pardon. Ale má hezký závěry, že jo? Takhle pohled z vejšky. Docela dost lidí, co? Ale ta barva, to je krása. Tak co? Dobrý, bylo to krásný. Víš, bylo to skvělý. Ale fakt máme ještě jako klidně se můžeme jít podle mě dvakrát, aby jsme po každý objevili jiný kytičky, šli na bylinky. Nestihli jsme to projít celý. No, no. Že, ale už jsme si říkali, že možná by za chvíli mohl být Bruča hotovej. Tak jsme chtěli, že už půjdeme pryč tady z botanické zahrady. Stojí to za to, 10 z 10 za mě. 10 z 10 taky, nádherný, doporučuji. Akorát mi to nemoc nejde s tou jednou rukou teda. Jedem! Tady ty koleje jsou elektrické a mě jedou hrozně rychle. Já už tady teďkon sedím v parku. Mára musel jít na telefonát už domů. Zase říká, že tady ještě zůstanu s Bručou, ať se ještě užije tady venek a trošku se sklidní. Protože mi jasný, že i pro něj to stříhání musel být stres. Schodili mu jeho zimní kabátek, takže se myslím, že teď je z toho trošku rozhozenej. Je hrozně vtipnej. Já jsem říct, že oni, když ho donesli, tak já jsem se nejdřív říkala, to vedou toho psa asi tam tý paní, až pak jsem si říkala, že teď je to Brooklyn. A trošičku vypasenej, takže pod tím jeho kabátkem to nebylo úplně vidět, takže trošku mu snížíme teď dávky asi jídla. Ale zvládl to a myslím si, že i jemu se hrozně uleví, má ostříhaný drápky. A koho by to zajímalo, tak takhle ostříhání psa s akumprásk i s koupelí a se vším, tak to dohromady stálo i s taxou asi $106. A my jsme teda dali dýško, takže to bylo pak $120. Jsou tady určitě i mnohem dražší místa. Myslím si, že kdybychom to chtěli, aby mu to rozčesali, což by ho i jako bolelo, což i nedoporučovali, ale kdyby to museli rozčesávat to, co měl, tak to by bylo třeba za $400, si myslím. A je krásné, já jsem ráda, že to má za sebou a že má letní sestřih, že mu nebude vedro, protože už teď začínají takový ty hezký dny a bylo vědět, že se docela zadejchával, že jak bylo sluníčko, tak už mu bylo docela dost vedro. Bručí! Se tady u mě uvelebil. Hele, koukej, co mám, koukni na mě. Co mě překvapilo, že mi přijde, že mu přibyly hrozně fleky na té kůži. Když byl malej, tak mi přišlo, že jich neměl tolik.
A furt se mu mění ta srst. On, když byl malej, tak ty šedivý fleky měl úplně, ale úplně černý. Teď nám teda ukazuje zadek tady. Ta srst tam byla vlastně úplně černá. On je teď takhle světle šedivý. No neříkám nic, vypadá trošičku jako kulička na párátkách, ale hrozně roztomilej. Teď vyhlíží, no tady hrozně fouká, takže jak mu teď vlajou ty uši i ocas. Ty jsi ale hebunkej. No jo. Dostaneš za to nějaký pamlsek, nějakou dobrutku, nějaký papání, bručí, papání nějaký, dostaneš nějaký papání, když to vyfouká do obliče, tady je hroznej vichr, viď. Jako přijde mi vtipný, že teďkon hrozně vyniká to, jak má na boku fakt téměř dokonalý kolečko, jako jo. Nevím, co to sakra je, ale strašně tady fouká, každopádně. Dneska jsme se to strašně moc užili. To bylo teda asi z dnešního videa všechno. Já si myslím, že to bylo zase trošičku něco jiného. Konečně jsme ve videu jenom nejedli. A měli jsme i trošičku tady, dá se tomhle říkat kultura, já si myslím, že jo. No a my se na tebe budeme těšit zase u dalších NYC Diaries. Měj se moc krásně a jsme moc rádi, že se na tyhle videa koukáš. Měj se hezky. Tak ahoj.